Takže ahoj párci, ježiš, to máme nějaký špinavý. Takže znova, ahoj párci, já vás vítám u dílu Pimp My Ride. Budeme dávat to auto nějak dohromady, my s tím teda dneska jedeme na, nebo ne na, ale do sloupu, nějakou stanovačku takhle s, jako s kamarádama. A dáváme to auto nějak dohromady, já už jsem teda včera, tady to je takový jako to jo, že co dáváme dohromady, já to tady vypnu. Ten Bíbrz. Tak a udělal jsem tady pár věcí včera, který, nebo na který jsme jako přišli, který nám tady chybějí. A nebo to, co se rozbilo, tak jsem trošičku poopravil, ještě nás tady čeká jako pár věcí udělat. Hlavní věc teda byla tohleto, to tady vylítalo nám, to jsme měli přilepený izolačko, jak největší jako pankáči. Takže to jsem trošičku posunul, předělal jsem to, dal jsem tam lepší šrouby, přemýšlel jsem, jestli tam nedát vruty, ale jako aby se to chytlo do toho, ale to mi přijde docela škoda, aby to pak nerezlo třeba nebo něco, když by se něco vylilo, tak prostě to, tak to jsem jako vyřešil takhle. Další věc, co jako mi přišlo docela vhodný tady udělat, to ještě není dodělaný, tady mám vyvedený akorát kabel takhle, ještě musím připojit na baterku, tak tady jsme udělali další zásuvku, jakoby 12V, což tady je určitě vhodný třeba tady na tu ledničku, když tady bude nebo něco, aby se to dalo rychle vytáhnout a nebude jako támhle ta vzadu. Dal jsem si tady přidělal kytičku, jo. Jako, nesmí chybět. Potom, co jsem tady udělal, jo, zapojil jsem ty zadní reprávky, ty taky nebyly zapojený, takže to jsem udělal. Potom, to je nějaký blbosti, nevím, co tady dál. Jo, tady máme víčko, to si musíme vyndat. Máme na vodu. Potom jsme teda zjistili, že je špatná tady ta baterie, všichni jste na to psali, proč nekoupím novou, takže teď je čas koupit novou, protože tady ten spínač, jak se to otáčí, jak to tady cvaká, tak ten je prostě rozbitej a koupíme prostě novou baterii, jako, takže to nemá cenu řešit, zase tak drahý to není úplně, ale furt je to čas přes rozpočet, jo, po tom, co se stalo. Takže tohle si to budeme dělat potom tady. To si ukážeme potom, až bude víc času. Tak jak se to otevře, tak tady ještě vedle to jí, vedle toho kanistru, tak tam má být ještě polička tady na termalý kanistr, aby jsme to furt nemuseli vyndavat, jako jsme to měli tady, tak to bylo hozený zatím, tak aby jsme to nemuseli furt vyndavat. Takže to se bude dělat, jinak nějak nebylo co pořádně tady jako na tom opravovat, jenom dofoukneme kola, zkontrolujeme tlaky a potom k Mílovi to hodíme, aby se kouknul na to, že tady nám to trošičku jako ta slizí ta převodovka, to už jsem říkal, takže doufám, že to je teda, no nedoufám, ale nejspíš to vypadá, že to je ta převodovka, což jako úplně štnačený z toho nejsem, protože ta se dělala, ale bude tam asi nějaká netěsnost, jinak jenom musíme dolej tady tu kapalinu trošičku, ale to na minimum, takže jinak volej furt nic, to nechápu. Ale tady, abyste se do toho dostali, protože mám jenom destilku takovouhle, tak to tam musíme normálně napanákovat, protože jinak to tam jako nevyleju, jo. Takže to dám napanákovat, takže trošku dožerem auto, no a budeme vožungřit. Jinak jako tady není na tom co úplně nějak dělat, jako za což jsem rád, jenom se to prostě dovychytá úplně tak po tomto zabezpečení, protože ty zámky ještě to nemám vůbec udělaný, takže to se bude celý dělat, až se to zaslepí, aby se tam nedalo do toho dostávat a nejspíš se to udělá na odskoky. Uvidíme, prostě to se ještě bude řešit. Úplně vám to nebudu všechno ukazovat, protože zase když se zabezpečuje to auto, tak nechci, aby to někdo věděl, abych ho tam věděl jenom já nebo ten, kdo to třeba případně bude dělat. Takže to takhle, no a musíme si do práce. Takže ahoj, máme tady menší teda update, co se týče i Passatu. A ještě jeden update, já jsem se pořídil teda, jelikož jsem jezdil Novou Kalifornii, tak já nevím už, jestli jste to video viděli, ale samozřejmě ho uvidíte, jestli jste ho neviděli. A hrozně se mi zalíbil tady ten volant prostě, jo. Dobře se drží, vypadá dobře, navíc ten můj je takovej už, že bych chtěl přešít docela, takže jsem to řešil takhle, že jsem prostě koupil volant a odprátím teda to přešívání. Navíc byl za dobrou cenu, takže nebylo co řešit. A teďko jsem se tady jako trápil docela s tím airbagem, docela dlouho, protože tady ten vod je nějaký jako nic moc. Tady ty pacičky jsou úplně jako, vy to jo, ukážu, jak se to vyndává.
Vrazíte tam tady, jsou takový dvě montážní ty. S tím musíte otočit. Otočím teda tady na tu stranu. Ty má posilka jak blázen. Tak. A tady jsou takový dva montážní otvory. Takhle ze zádu. Musím takhle trefím tady. A tím to prostrčíte jakoby až nikam sem, jo. A tady se musíte trefit tadyhle do toho. A potom musíte vlastně z té tadyhle z toho vycvaknout tu prostě tady tu pružinku, jo. Z toho vycvaknout. Není to úplně jednoduchý, někomu to jde hned, někomu ne. Mně to teda hned nešlo, i když už jsem je prostě vyndával. Teda u tří ramínka, takže to, ono to je úplně to stejný, ale jako chce to trošičku cviku. A musíte vlastně tady odsáť, já jsem to dělal takhle. Nahmatáte tohleto a vlastně ji takhle vycvaknete. Já to tady nenatáčím, takže jako takhle. A musíte to nahmatat a tadyhle se takhle povolit a on vám vyskočí ven ten airbag, jo. Není to fakt jednoduchý, ještě se mi tady rozbilo ovládání jako tý, nebo ovládání to od toho lanka, takže to tady musím taky přidělat. Takže to je na tečko. Potom další update, teda budeme dělat na tečku lišty na té střeše, tak to ještě chci udělat, protože teďka je sobotu veterán, nějaký sraz, takže tam bych se chtěl jet kouknout a chtěl bych to mít hotový, takže to asi budeme dělat zítra. Už uděláme tohle. No a další update je, že táta si tady přivez teda téčko. Takovýhle, předělává ho na obytný. Jo. A vypadá to asi takhle. Je to teda v automatu, má to DSGčko, je to 2,5 96 kW. No a myslím si, že to téčko je jako v docela dobrém stavu, když jsem s tím jel, nebo v docela dobrým. Je to v hodně dobrým stavu na to, co jsme viděli, protože má to všechno, co my jsme chtěli, a za tu cenu je to úplně bezkonkurenční, co jsme mohli dostat. Že má to šoupačku, má to nezávislý topení a má to okna v elektrice, jo, klimatizaci, rádio, to si tam teďko teda dodával. A na tu předělávku jako toho obytného auta je to úplně ideální, protože má to i zatmavený okna rovnou, který se tamhle stejně jakoby zabedne, tady na té straně tamhle to jedno. Bude se dělat strop, podlaha komplet nová, tady ty nášlapy a tohle sedačky se budou asi měnit, prej. A udělá se otočná židle, takže to budete mít takový zpestření jako v Pimp My Ride, že to vždycky táta něco udělá, já vám to ukážu a uvidíte jakoby update toho auta. Jak je to teda bílý, normálně klasika Transporter. A táto by se teda líbilo hodně u té T6, teďko co dělají. Takže napůl tady po tu linku vlastně červená. Takže možná, že by se dělalo to by dělali zase kluci z B-Bank Open, s kterýma jsem o tom mluvil. A že by se udělala třeba černá střecha. To se ještě uvidí. Takže je to v takové fázi, že jsme to přivezli, teďko se na tom dělají nějaký, aby to fungovalo. Udělá se technická, protože teďko bude končit. Kola se koupí nový, nebo kola. Pneumatiky, má to litý jakoby disky, takže myslím si, že je to hodně dobrý na tu úpravu. A potom, co jsme viděli, že transportéry třeba okolo těch 150 tisíc byly bez klimatizace, nebyly v elektrice a opravdu byly takový jako pobouchaný, vorezlý, tady to je teda 2008. A jako až takhle u dveří, i na druhé straně. To jsou snad jediný místa, které jsme našli, že jsou zrezlý, jo. Jinak nikde nic vorezlýho není, což je docela jako dobrý. Tady je teda rupý světlo, což je takový detail. Jinak jako pátý dveře, zdravý a vypadá to velice dobře, jako si myslím, takže ještě vám to ukážu takhle. Takže jako to uvidíte teda v budoucích dílech, mají rady takový suvky jenom. Takže já jdu makat, jdeme tam vsadit teda nový volant. Já mám teda hotovo, jsem s tím hodně spokojený. Přijde mi to daleko lepší vizuálně,
než ten starý volant. Samozřejmě je to úplně z novýho modelu, že jo, takže je to jasný, že tam bude trošičku jako rozdíl. Ale jak jsem říkal, měl jsem přešívat, nechat tamten, nebo koupit, prostě přidat si pár peněz a koupit si tady ten, takže to bylo víceméně jasný, že tady to je úplně novej volant, že jo. No a potom bych teda k tomu chtěl sladit ještě tadyhle k tomu, jak je to taková ta pianová černá, která se mi líbila u té Kalifornie, u toho Multivana, co jsme měli půjčenýho, tadyhle si dekory, takže to samozřejmě tady rámeček, ten dvoudinovej, a i tamhle jakoby ty madla, tamhle je teda takový poničený. Já mám ještě teda plastový, takže možná na ty to bude lepší, aby se neničily tadyhle ty, ale i když tím polepem by se to neskazilo, kdyby se to lakovalo, tak jo. Takže to uvidíme. A ještě zbývá dořešit ten podsvit tady toho, jo, což bude asi voříšek, protože teďko někdo psal na té skupině, kde jsou pasati na Facebooku, tak že prej je to na 3 volty. Což by byl docela problém, asi si myslím, já nevím, jako nejsem žádný elektrikář, ale zdá se mi to zase jako blbost, jo, že by to dělali takhle debilně, ale těžko říct, nevím, zdá se mi to trošičku jako blbost. Zítra teda budeme pokračovat na téčku, no a víc k tomu nemám, takže zítra pokračujem. Takže ahojky, máme tu krásný další den a já už jsem teda jako tady nalenil a už jsem udělal tady jednu lištičku takhle. Ono by to tam jako, ona má v obou dvou stran nalepovací, ty jo, jako obou stranu pásku, nebo co to je. Takže to tam jako vylepilo, ale radši jsem to pojistil jako takovýhlema malinkýma hřebíčkama, protože ta konstrukce toho v tom je jakoby dřevina, takže jsem to do toho nabil. Kdykoliv, když by se přešíval stan, tak se to dá z toho vytáhnout, že jo, a dá se vyměnit tadyhle to, takže to jsem chtěl zachovat. Navíc jakoby barevně to k sobě nějakým způsobem jde a jenom ty hřebíčky se prostě zatřou stejnou takovouhle, já nevím, jak se to bude říká, jakouhle béžovou barvou. Pro holky asi tělovou, nebo jak se tomu říká, no nevím, prostě nejsem specialista. A ještě zbývá dodělat vlastně tamhle tu horní, protože tam to ještě není a tu budem dodělávat teďko. Jinak jsem chtěl teda ještě udělat soutěž pro vás, vážně si toho, že mě sledujete všichni a mohli bychom udělat nějakou tričku ještě tady o ty trička, takže mám už tam teda jenom velikosti M a S, takže záleží na vás, jaký byste si vybrali, ale říkal jsem, že udělám soutěž na Facebooku a udělám ji i na Instagramu, takže máte dvojitou šanci vyhrát, kdo budete chtít. Takže všechny detaily o té soutěži, spustím to najednou potom tady s tím videem, budete mít dole pod videem a můžete vyhrát tričko, jestli budete chtít. Takže to je jenom tak pro vás a my se pustíme do práce. Takže ahoj, máme tu zase další stupík, já takhle poodstoupím, protože vám chci ukázat vlastně, co jsem tady vytvořil včera. Takhle jsem si tady udělal nějakou pracovní plochu, tady jsem to rozvěsil, aby se to tamhle neválelo. Stoleček takovej a hnedka se dostáváme k tomu, co ještě máme za resty tady udělat. Máme tady takovýhle bočka, kvůli tadyhle z tomu a ty patřej tadyhle z nahoru, já vám to tady, jestli tam vylezu. Ty patří takhle sem, tady původně, tady byly jináčí, tam mám teda jedno ještě. Takže to doděláme, musíme sundat celý tadyhle ten dekl, nebo já nevím, jak se kus té střechy, takže to musíme sundat. A potom, jak to tam bylo přidělané předtím, protože to taky úplně nebude asi origo, ale to asi mi to jako nejlepší řešení. Uřízneme kus tady té překlišky a prostě to tam dáme jako z druhé strany, jakoby, aby to drželo, aby se to nevěrvalo, když tam bude něco za to brát, protože jenom kdyby se to dalo do toho laminátu, tak to by se prostě vyrvalo, kdyby se to víc napnulo, takže tomu se chci vyvarovat.
Takže ahojky, máme tu další updatíček. Zabezpečení a tohle, co to už jsem teda udělal, takže to si, jak jsem říkal, vám to ukázat nebudu, protože zabezpečení, že jo. No a došla mi konečně tady baterie nová. Tady za tu, protože tadyhle, jak jsem říkal, jako má blbej kontakt, ona spíná. Ale prostě je tam něco špatně, ono jestli je původní, jako tak 30 let asi nevydržela. Já jsem si myslel, že tady to je teda jako kovový. Ale ono to je jenom chrom jako plast, jo. Prostě jakože imitace chromu, tak doufám, že to aspoň bude fungovat, no trošku, takže jdem to tam nandát a doufám taky, že tady ten průchod nebude zase tolik odlišený do tady toho, aby jsme tam neměli velkou díru, jako. Takže jdem na to, no a zítra vyrážíme na Volkswagen Fest 2017, takže to musím ještě udělat a potom ještě další věc, tady nad tím, tady vlastně, jo, to. Jo, tady nad tím se musí udělat ještě jedna, jakoby ta polička taková nad tím topením, protože tam bude voda na tu sprchu, aby se to furt nemuseli sundávat a nandávat tady odsaď, že to byl takový docela oprus. A ještě jsem si koupil nový boty, topánky, ne asi. Tady když tady mám jednu, tady tu normálně jsem říkal, že tadyhle tu botu, jo, tu co jsem našel, takže si ji normálně nechám zarámovat, dám si do takový tý jako krabičky na poličku, jo. Bude taková moje vzpomínka, takže jdeme do práce. Voda nám teda už teče, zapojil jsem to i dobře. Za chvilku si ukážeme, vypadá to líp prostě než ta stará, jak jste říkali, měli jste pravdu. No, zase to funguje i líp, jo, takže. Ještě tady teda řeším takovouhle jakoby síťku proti hmyzu. Tady do toho okna, co jsem taky nestihl dodělat, takže takovýhle prostě resty tady dodělávám. A teďko přemýšlím, jak to tam přidělám, protože ono to tam bylo lepení, normálně jakoby přesto byla izolačka. No, prostě americká jakoby tejpa. A to se mi tam jako dávat úplně znova nechce, jo. Takže budu to dávat asi tady, nalepím takhle tady v těch místech jakoby obou stranou, 3M pásku. A normálně to tam prostě jako našturím, no. No, nevím. Tak, o trošku delší odnoce teda se vám přihlásím, co jsem tady udělal. Objednal jsem teda vlastně plynovou láhev 5kg na německou normu, která tady v tom autě má být, protože by se museli měnit vlastně celý tadyhle styl, nebo to řešit přes nějaký redukce, ale to se mi nechce, takže tohle to přijde sem, potom se tady vlastně povolí ventily, půjde vlastně plyn do té ledničky, která doufám bude fungovat, ještě jsem ji neskoušel, potom jsem tady ještě musel pořídit tadyhle ten regulátor, nebo nevím, jak se tomu říká, teď mi to vypadlo na 50 barů, takže to máme vyřešený, doufám, že to bude fungovat, ale jak topení, který je pro nás teď hodně důležitý, když budeme vyrážet na tu cestu. A ta lednice, která teď v zimě už tak důležitá tolik není, ale furt je to dobrý. Dál, co jsem udělal teda, je také voda tekoucí, teď teda neteče, ale jde se čerpat do ŽD normálně, potom se to reguluje vlastně podle toho, jak s tím otočí, jak teče víc nebo míň. Logicky. Dál teda tady po tom, co jsem vykutil, tak jsou vlastně upevnění těch nádrží a takovouhle nožku s takovým stolečkem jsem tady musel udělat, protože vlastně tohle jsme furt vozili tady, což zabíralo místo. Nebylo to dobrý, takže jsem si tady udělal vočka, takovouhle nožičku se stolečkem, takový L-ko a vlastně jsem to tady připoutal takhle k tomu, aby nám to tady nelítalo za jízdy, to samý tady. Takže tohle to máme vyřešený, tohle to vlastně ten vařič tady asi zůstávat nebude. Ten potom někam ukryjem. Nevím, jestli to tady bude jako dobrý. Jinak dál, co jsem teda udělal, jo, ještě tady jsme vlastně udělali tohleto, což je zásuvka na 12 V, protože to se nám tady hodilo kvůli té lednici, která tady teďko není, ani nebude asi, ale je dobrý mít víc těch zásuvek. Dál teda, co jsem tady udělal, tak proti ono to nejde moc vidět. Jestli to zaostří, takhle tady jde vidět taková síťka, teďko to šlo vidět na ruku, když mi to zaostří. Nezaostří. No hele, tak já nevím, prostě jo, tady je taková síťka,
proti toho hmyzu, tak to jsem ještě udělal, to tady bylo originál. Jinak jako zabezpečení na tohle to vám ukazovat nebudu, protože to prostě je zabezpečení, takže to se neukazuje. A další věc, co teda musím ještě vyřešit, což to auto dělá autem, tak jsou vlastně tadyhle ty atlasy. Jsem objednával z jedné stránky, já hodím link dolů. Ale stalo se mi tohleto a jenom na předku, jo. Tadyhle to, že prostě, že se urval. Takže to budu muset, a tady se vykous. A na druhé straně je okousanej daleko víc, přitom ty kolány byly podhuštěný nebo takhle, takže to budu muset vyřešit. A objednat nový. Tadyhle vlastně je trhlej, tady je úplně vyškublej, ale zase není trhlej z toho disku, takže to budu muset nějak vyšpekulovat a objednat nový, přezout to. A ještě možná váhám, což taky vlastně mají na tom shopu, to jsem tenkrát objednával s tím, jsou takovýhle poklice, ale nevím, jestli se to úplně k tomu hodí. To už by možná bylo takový moc raketový, takhle se mi to líbí víc, to je takový jako to. Takže tadyhle ty možná nechám. Bůh ví, na jaký auto třeba někdy budu mít, takže jenom teďko jsem to zkoušel, jak by to vypadalo. Vím, že jsme tady ty atlasy právě hodně řešili předtím, než jsem ještě odjížděl. Já sám jsem nevěděl, pak mi jeden vlastně kluk poslal tadyhle z tu stránku. Takže já vám to hodím taky dolů, děkuju Lukášovi. A byl to tip super pro mě, takže proč ne pro vás. Takže vám to hodím dolů a ještě vám možná můžu dát nápovědu, co tady teďko dělám. Co nás bude čekat v dalších dílech, jestli to poznáte. Možná vám to jako napovědělo, já nevím, jo, ale možná ještě jednu nápovědu možná dáme. To už poznáte asi všichni, hele. To bylo jenom takový rychlý a já se s vámi loučím, mějte se hezky, ahoj.